první oběd. Děrku přes toho. Vem tu první. No, papírovou. Aj, dobrý, tak to bude mít trochu koláče. No, pan Babica a paní Hrubešová. Pane Babica, musíte to u toho mluvit, jste v televizi. Naši slavní kuchaři mají problém s whisky. Když se podíváme za naší slavnou kuchařkou, právě kouká, jestli něco nespadlo pod stůl. Ano, paní? Já už si natáčet všechny. Jdi na stranu, já natočím ten talíř. Ano, tady máme práci naší kuchařky Kristýnky. Přesuneme se zpátky do kuchyně, kde pan Babica a paní Hrubešová vaří. No, a paní Kristýnka se tady směje našim kuchařům slavným. A přijdeme ven, budeme sledovat naše slavné kuchaře přes okno. Víš, že to půjde. Paní Hrubešová naklepává řízky a pan Babica tady stojí a utírá si ruce. A pan Babica nám opustil kuchyň. Nemůžu, pane Babica, natáčím. Jo. Tak malá přestávka. Tak a opět se vracíme do kuchyně. Kde Markéta Hrubešová zápasí s lítkama, ty vole. Naše Markétka Hrubešová právě naklepává, nasadává řízečky. Já vám věřím, pokračujte dál, když je to hrozný, ale... Ano, tady pan Babica radí. Babiča utírá nádoby, ale... Podívejte se na našeho slavného kuchaře, co musí dělat v Není kuchyni. to jednoduché, já to tady zkusím. Pan Babica, slavný kuchař, utírá nádobí. A opět se přesuneme k paní Hrubešové.